Dámy a pánové, naším dalším hostem je Tomáš Břínek. Tomáše Břínka jste u nás často viděli v těch úvodních zprávách, kde mi ho často ukazovali, citovali, pod značkou TMBK, což je jeho zkratka taková. A my ho rádi používali a používáme, protože se nám to zdá vtipný, kromě tohohle. To tady jste dal ceník reklamních ploch na TMBK pro show Jana Krause. A teď tady je nápis na kšiltovku 10 tisíc, nápis na tváři 20 tisíc. Já jsem se díval, nápis na tyčkovce, nápis na pravé ruce 5 tisíc. Vy jste jako z Laciného kraje, člověče. Jo, tak já jsem to nějak nenadhodil, ale... Já jsem si to sečet, to je 120 tisíc za celou figuru. No ne, ale to je Laciný teda. Je to Laciný, jo. Tak třeba příště zdražím. Ne, ono, jako by to bylo možné, ale ne v téhle relaci. No, ale my jsme od vás to XH použili, abyste se dokonce pak ozval, když už přijdete, tak jsme vám rádi vyhověli. Ale chtěl bych vám říct, že opravdu se nám to často líbí, protože si nám líbí ten váš druh humoru, nebo i to grafické provedení ostatně. No taky dobrý. Born in ČSSR, no. Tohle je dobrý. Máme tady právě pár ukázek. To jsou vlastně klasiky vaše. Jo. Já volím Le Pen. No. Halina Pavlovská, Zahlejna Pavlovská. To je vaše... To je vaše tchýně, že jo? Tak. Tady máme dneska hodně tchýně, jako. To je taky dobrý. Ale včera spadl Google a kam. No tady je, to je to, co máme tady teďko. Jo, to jsou tady. Já jsem slyšel, že vy jste byli dneska za panem Ovčáčkem, že on chce Ovčáčka. Už ho dostal, no tak to je výborný. Moc vás pozdravuje. Děkuju moc. No. To jsem rád. A pan prezident nechtěl? Toho nechtěl. A má jako to i s cigárem přitom, že jo? Akorát on moc dobře nestojí, že to je vlastně úplná replika, takže on se takhle kinklání. No a to odpovídá, ale... Někdy spadne. Někdy spadne, no tak to musí ho někdo podepřít. Ochránku jsem ještě nevyrobil, aby ho nosil. Ale tak jste to předal panu Ovčáčkovi a byl spokojený, jo? Byl nadšený, jo. Jsem až koukal, jakože říkal, že mě sleduje. Takhle, jo, tak jestli mě sleduje, tak... To je pecka. Zvláštní, že na mě promluvil. No, ale prosím vás, jo, tady to máme vyfocené. No, ale... Abych to nežmoulal dlouho v ruce, to je kniha, kterou jsem vytvořil s Dominikem Mansmanem. A tady nenechám jedinou knihu bez odpovědi. Díky. Tak, prosím. Dobře, tady máte. Já už mám. Vy byste jí dal jemon toho a jí šlihnul. Ne, to vána na debilno. Tak já budu žmoulat tuhle. Tady. Ne, počkejte, ale co tohle za knížku? To je knížka, kterou jsem vyrobil s Dominikem Lansmanem. Jo, kterou jste vyrobil. Vy jste tam napsal věnování, já jsem tam nenapsal tak, věnování, protože to už je za poplatek. Jo, tak k tomu se taky dostaneme. Ne, já vám ho tam napíšu, není tam náhodou. Nejsem si jistý. Já jsem někomu řekl, že tam není tam. No. Není. Ale... Pokud píšete takhle hezky. No, ne, tak já vám ho tam pak mile rád napíšu. Ale jo, vy pracujete taky pro časopis Reflex a pro co ještě pracujete? To je vlastně všechno. To je všechno. Já jsem přišel pod Reflex a... No ale vy to děláte, oni od vás lidi chtějí, ne? Občas něco? No, taky děláte výstavy? Často dělám na zakázky, jakože mi někdo nepíše, abych chtěl, abys mi vykolážoval tohle a tady to... Ale pro vás bylo důležité, že to lidi viděli na Facebooku nebo na těch sociálních sítích, na Instagramu? Tak to byl takový začátek, že? Čím jako bys to dostal mezi lidi, tak mezi lidi, sociální sítě na tohle jsou úplně nejlepší. Že? No, tak ale bez toho by to, jako my bychom se k tomu taky nedostali bez sociálních sítí. No právě, v tom případě, tak to je fajn. No ne, tak je to důležitá věc, ale tak tam to ty lidi oslabilo, nebo tam se to projevilo, že to tam se projevilo, že to lidi baví a pak se na to nabalovalo spousta lidí. No, a jsou s tím taky maléry nějaký? Pár jich je, ale ne tak, kolik bych jich čekal. Teda, jakože... no.
Občas se někdo ozve a řekne... A tak já myslím, že lidi v Česku jsou relativně docela tolerantní. Jo, oni ty lidi, o kterých vlastně ty humory jsou, tak většinou to spíš berou jakože opačně, jakože o, super, děkuju. Jako propagace, tak, promo. Tak. Skvěle si mě znemožnil včera. Jo, ale tak to je furt dobrý, jako když si to dělá nejhorší, když to berou vážně, nebo berou jako urážku. Já myslím, že si vám někdo ozval uražený, že ho zesměšňujete. Nebo já myslím, tak... že to se úplně takhle přímo nestalo, ještě ne. Pár duší nějakých bylo, že by napsali něco, ale spíš to fakt funguje takhle opačně, jakože to je skvělý. A... No a vaše tchyně je Halina Pavlovská, že jste s ní spokojený? Jako, že se jí nechci vyměnit. My tady máme, ne, takový večer tchýní dneska, jsme tak tady probírali. Rodina je úplně super, mluví svojí tchýní. No, my jsme tady všichni odvázaný z tchýní, a pak si řekneme pravdu vzadu, ale teďko... Já myslím, že jako tchýně je úžasná, protože... A... Mám pochopení pro debilní humor, vlastně mám stejný debilní humor jako já. No a vy jste si z ní taky dělal srandu a dobrý, no, ne? A to jsem většinou na to nedal svoje logo a hodil jsem to na něj. Říkám, že tady někdo na internetu udělal zase jakou... Jo. Ona se to nikdy nedozví, že jo? Jo. To se musí opatrně ošetřit. A co vaše paní tomu říká? Těm kolážím. Já myslím, že je nadšená. Montáže, jo. Já jsem předtím nějak se pokoušel hrát v kapele a to jí úplně moc netankovalo. Vy si myslíte, že je nadšená, jo? Já myslím, že jo. Jo, jak se to projevuje? Ráno poskakuje po bytě? Tak, většinou poskakuje po bytě, křičí hurá. Hurá, Tomáši! Kolik děláš kolážín dneska? Nevím. Já nemyslím, tak jo, tak někdy... Tak ženy mají tendenci umírňovat tohle. Ona je nadšená třeba do nějaký hodiny, ale pak najednou třeba, když se něco stane po, dejme to po 8 hodině a já už musím třeba jít uspat syna nebo něco, tak... Samozřejmě začne hádka. Myslím, že teďka jsme v modu Itálie zrovna kvůli tomu, že jsem potřeboval udělat večer nějakou koláž rychle, ale měl jsem uspávat syna. A vy jste řekl, že myslíte, že jste v modu Itálie. Jako vy si tě nejste jistý? Ale jsem si tím jistý, dobře, jo. Jsem v modu Itálie. No, tak máte výbornou šanci. A myslím, že už se to uklidnilo. Máte výbornou šanci to srovnat tady. No, no tak to mi většinou jde tak, že můj moc se prodlouží. Jak to? Řeknete něco nevhodného, jo? Tak. A proč to neděláte kresbou nebo nějakou koláž? Jako, že bych udělal nějakou koláž no, z lásky. Jako popelku ji udělat, nebo tak. Tak já myslím, že asi tohle by nějak neprošlo. Ne? A umírňuje vás někdy, že říká tohle trapný, nebo tohle přehnal, nebo bude ne, opatrný? Ne, na to má maminku, to je zase specialistka druhá na tohle, protože... Jo, maminky bývají, ano. Asi mě teďka přidala na Instagram. Maminka. A to je... To jo, je a co, ta vás honí kvůli příspěvkům, jo? Ta mi vždycky volá a říká, no a ještě jsem ti chtěla říct, jakože... Teďka, jak jsi udělal ten vtip na toho, to už je takový přehnaný. A... To máte ještě dobrý. Mě volala maminka, když jsem mluvil v rádiu a říkala, dneska jsem tě poslouchala, to bylo hodně debilní. Tak to. Tak to mě čeká, ale já jí to vracím vždycky. Jako já to... Ale ono to bylo jednoduché. Ona říkala vždycky, že to je debilní, když jsem nadával na Lidovce. Jo, takhle. Protože ona volila Lidovce, takže ona vždycky, když jsem nadával na Lidovce, tak volala, že to bylo debilní. Tak to já nevím, já se v politice moc nevyznám. No, já to dělala moje maminka, ale maminky jsou přísný a oni mají taky obavy trošku, abyste si nespůsobil nějaký... No, ale já jsem chtěl říct, že jí to právě vracím. Jo. Že třeba napíšu na Instagram, že jo, dneska to bylo super, nechal jsem si potetovat prsty a podobně. A na druhý den volá a říká, ježišmarja, já jsem vůbec nemohla spát, a to opravdu jsi nechal potetovat ty prsty. Říkám, ježiš, já jsem se tak rád. A že jí to tak zrušit, vy už to máte dost? To jo, ale podle mě nejvíc zrušují prsty a obličej a krk. No tak v obličej, jak jste na tom tak, vy tam máte aspoň ten kroužek, nebo co jo, to už je? Vám potom ani nevím, takže děkuju za připomenutí. A to nejde vyndat ani, ne? Já myslím, že jde. Ale... I s bokem, ale. Můžem to zkusit, ale jo, už to je pryč, no. Už je to dávno, už se to tam necháme, už s tím asi to... Ne, ne, tak abych řekl pravdu, u člověka, který je takhle jaksi výtvarně disponovaný, to trošku chápu, že když není na co, tak kreslí na sebe aspoň, ne? Tak. A vy to máte i barevný teda, jako... Jo, já mám červenou a... Černou, teď jsem úplně zapomněl barvy. A tady, co to máte tady? Tady tohle to vypadá jako nějaká taková MS-DOS. MS-DOS, tohle je ta obrazovka, která vyjela starých počítačů. Pamatujete? No, Starting MS-DOS. No jistě, no. A tady mám svoje logo vytetované. Logo? Počkej, já můžu se pát nahoru trošku? Určitě. Jo, umění je krádež. Jo, dáveš už nic není, tam už jsem, zatím jsem skončil, ale tak doženu to třeba. Ale po těle máte ještě něco?
Mám na břiše, mám nějaký, no. Nějaký, co to tam mám? No to si nech, to to je pro paní a tak, to jako zase se nepatří. Ne, to není nic jako ne. Nevhodného. No ne, a tak některý to má jako překvapení, že když se slíkne, tak... A tam orel na zádech, že jo. A tak to já, když se slíknu, tak je to taky překvapení, takže to tady bez tetování. Jo. A co tam máte? Máte na zádech něco? Ne, akorát ne. Všude chlupy a mám jich hodně. No tak ty jsou zadarmo, ty má každý, ale... No. Ne, ale... Ne, znáte to, oni některé, a ženy taky to mají takový, jako, že tady jako čouhá něco a až když si svlíkne, tak jako, se objeví, že to je pstruh třeba, no. Takže jako máte silný dojem rybařiny a... Myslel jsem, jestli nemáte něco takového pro paní taky, jako... Nemám tam nic s rybařinou, nemám pro paní. Ne, nemyslel rybařinu, já myslel nějaký překvapko. Nemám zatím, ale třeba se k tomu dostanu. No, a paní má nějaký tetování? Něco má, no, ale není to málo, nic... Málo, jako. A to byste mohli dělat vy? Jakože... No návrh byste, jo, jako návrh, chtěl návrh a nechat jí to vytetovat podle vašeho návrhu. A to myslím, že ani se nějak nepřeje. Já myslím, no. Že už nějak ani nechce tetování další. Ne. No a tak od vás bylo by to hezký takový návrh a... No, tak můžu se jí zeptat. Mohli byste si udělat, nebo byste si mohli udělat nějaký ornament každý půlku, že když no, se postavíte vedle to, sebe, jasně. Tak to břicho no. To spojí. To jsou jako ty trička. Miluji jeho, miluji. No, takový tohleto, no. To by možná prošlo, tak to zkusím. Co ona dělá, paní? No, teď dělá nějaký šaty. Není navrhuji. Dobrý, když se vás na ní zeptám, že vždycky vzdychnete na začátku. No, to vám radím zdarma. Co ona dělá? Já jsem se nadechnul. No dobře, když se ani zeptám, tak nemůžete chytit dech, že jo? Tak. No a tak pardon, vy jste to nedopověděl. Tak stará se o rodinu, že jo? Ano, no, tak to chápu, no. A pak vlastně dělá šaty. Navrhujou s mámou šaty, ty jsou docela hezký. Hodně hezký teda, ne docela. Já myslím, že... Já myslím, že vám píchnu a nejde to. Tak možná, jestli máte doma volný gauč nějaký, tak budu teďka měsíc... Jo, vy byste mě to rozesrali u mě doma ještě. Ne, vy jste tenhle případ, co přijde a s úsměvem to tam všecko rozesere, A to je omylem, já o tom na ní jako moc nepřijde. Ale že to tak je, ne? Stává se to. Jo. A vy jste takový rozářený a kolem se to všechno sype. To právě, já se furt směju kolem toho. Vy se smějete, já skočil z okna. Ale tak to, že se smějete na vás hezký, no ale samozřejmě to může to mít své limity, nebo chápu paní, že někdy už je malinko přesmátá, jako. Právě, což k čemu dojde teďka, takže to vám. A nevím, jestli jste úplně zodpovědný. Nejsem. Nejste. To je na vás hezký, jestli také přijde. A vy teďko malinko tady machrujete a doma pak zihnete, ale ne? No to je jasný, já přijdu domů a... Tak co, jaký to bylo? Ale jo, dobrý. No. To budete říkal moc říkat. O mě nic, ne. Ne, o tobě ne, vůbec ne. A budu odpočítávat. A hodiny. To můžete machrovat do zítřka, no. No právě, takže 24 hodin. A budete machrovat. Doma, až si to paní pustí? Pokusím se nebejt doma, pokusím. Ale už mě nikam nepustí asi. Když tak mě brinkněte, já jí zavolám, kde jste pak, no. No ale tak... si to bude pěkný. Ne, tak ona třeba vás pochválí, nesmíte taky být bez sebevědomí, člověče. Zase upřímnej, že jo? Ne, vy se jí bojíte vyloženě. Ne, nebojím, ne. To tak vypadá. No. Musíte být jako takový pevný v tom, že jak si ty nedostatky odstraníte, to má asi pravdu ona, vypadá to, že jich máte dost. A tak na polovinu, ale přitom zase být pevnej takovej, no. Tak já to doženu všechno. S chlapečkem jdete ven někdy? Jo. No, vždycky, když jde vody, tak já to... Minulý rok jsme byli se podívat. No, loni jste byli venku. Takhle. Tak za to můžou tyhle dva, že když se furt něco... Já vím, a do hospody chodíte? Chodím, občas se tam objevím zřídka. Zřídka. A na jak dlouho to tak bývá? No, většinou, když tam za jeden dlouhý čas jdu, tak se vrátím třeba druhý den někdy odpoledne. Tak to jí malinko možná sere, ne? Možná. Počkejte, to jste položil řečnickou otázku, nebo... Ne, to jsem si odpověděl i rovnou. Jste si odpověděl? Tak. Já se tady nepotřebuji vlastně. Jo, vy si tady žijete sám, no tak já vás nebudu rušit. Tomáš Dřínek!
Dámy a pánové, to je pro dnešek všechno. Já se s vámi těším za týden na shledanou buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek, ale teď nám ještě zaspívá Ilona Čáková. Ten svůj tím radši si pusu zájem.